jasné. My jsme hodnotili každý dva nejlepší a druhý v pořadí a odbudovali jsme to. Vůbec jsme se neshodli. Nemluvili jsme to. Nevěděli jsme nic. Každý jsme ohodnotili lžičkou, velkou a malou, první a druhé místo. Obodovali a nejlepší za nás, nejlepší, bylo seskupení 65! Počkejte, 65. Sofina, ode dneška vaří doma guláš. Na druhém místě podle nás se stejným počtem bodů bylo seskupení 71-35. A na třetím místě se stejným počtem bodů 48 a 102. Mistr kuchtíka. Guláš. Zatleskáme masterchefovi. Ale bez našich pomocníků by to nešlo. Ano. Tak.